Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if... Čau lidi. Vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude top 5 nejlepších herců současnosti. Dejte like, odběr a zvoneček. 5. místo. Nejslavnější herec na tomhle seznamu a zároveň polobůh, který od přelomu století prostě netočí špatné filmy. Ať už sáhnete po Vlkovi z Wall Street, Nespoutaném Djangovi nebo Počátku, Leo je naprosto nevyčerpatelnou zárukou kvality. A protože už maká jen s režisérskými hvězdami, jen těžko se to někdy změní. 4. místo. Scarlett si 5krát zahrála Black Widow, vůbec se ale nedá říct, že by uvízla v jedné roli. Ať už si vpálíte Alanův Match Pointé, Nolanův dokonalý trik nebo Rodinnou pohodu, koupili jsme zoo, vždycky je na co koukat. A to samé vás čeká u Romance Ona nebo Knihy džunglí, jež Scarlett zvládla i od mikrofonu. 3. místo. Ta tam jsou časy Dnu poté a Princes Persie. Jake Gyllenhaal se dávno vykašlal na blockbustery a začal křižovat vynikající malé filmy. Policajtská patrola, Detektivka zmizení, horolezecký Everest, Mr. Jelen úlehen do nás sype jednu pecku za druhou a nejnověji ho musíte vidět v depresivním drámu Demolition. 2. místo. Charlize se dlouho honila za Oscarem, pak ale zabodovala s Růdou a začal se pomalu vracet k filmům, na které se reálně chodí do kina. Že byla tím nejlepším na vetřel číst sci-fi Prometheus a fantasy Sněhurka a lovec. Přesně tak. Nejvíc nás ale rozbila v loňském Šíleném Maxovi a nepochybujeme o tom, že bude výborná i v Rychle a zběsile 8. 1. místo. Král ale může být jen jeden. A v tuhle chvíli jim je chodící přehlídka charismatu jménem Tom Hardy. Už v časech Bronsona a Počátku bylo jasné, že z Hardyho něco bude. No a jakmile nás sejmul v zápasnickém Warriorovi, komiksovce Temný rytíř povstal a gangsterce Země bez zákona, bylo jasno. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa. A u příštího videa čau. With